teda prostě na streamu a neodpovídá. Add this. Ukaž bez sluchátek, chat. Chcete ukázat tohle bez sluchátek? Ok, legit zpátky. Ok, legit insta zpátky. Yo, hello. Face Clan, introduction, face, BOOSTBEND. 3, 2, 1, start the montage. Ježíš, to je šťastko. Kámoš už utíká. Dej, tady skara. Mám crack. Mám zlatýho skara. Ne, to je nejhorší hra. Vyholte, to je nejhorší hra. Vyholte, to je nejhorší hra. Zvedni mě. Ok, to je nejhorší hra. Tohle je nejhorší hra. Sorry, já v matice nedám pozor. Ty pičo, kámočím na to ale. Oh, to je salsa bazuky, ale... Jak shooter, chápeš? Já mu dám 6 hitů, aby mě on dal jeden. A... Ne. Nekompetentní hra. Ale táta křičí. OK, triček. Jo. Kamo, já nevím, pičo, mám, kdyby někdo vyměnil ruce, kurva. Tutorial. Au. Shield v piči. Počkej, co? Však jsem na něho ani nemířil. Nule. Mě jsem brám hlavu, 100 gifted. Ne, to je legit konec! Ok, dobrý. A už se skládejte v tom chatu. Pro země zaslíbené. OK. Akože Insta mám nejhorší duo. Hráme arenky, komu padne 2 fialové primal shotgun a do píči a do pí si všetko nechá a do faka ještě zhebne. OK. A teď je legit do píči, řekni, kdo se kurva ptal na takovou sračku. Co jsi to vyblel, kurva? To co je prostě? Já taky, Maxe, no. Čet, ale to se letí perfektně, kámo. Já to jednou rollnu a tam už je tráva pod tím. Jo. Jo. Zase dozad, co? Kida. Co je? Hodně točný back. OK, zapínám to. Budu teda na to muset to... Budu na to muset udělat hru, ale asi co? Co se udělal s tím kapesníkem? Tohle? Hodně točný back. OK, zapínám to. Budu teda na to muset to... Budu na to muset udělat hru, ale asi co? Co se udělal s tím kapesníkem? Tohle? Počkej, a to... Kámo, dobrý, to jak smykuje. OK, počkej. Kámo. Vrže. Telová čárka je lepší, podle mě ještě telová ladr. No! Kámo, to umírám! Ty pičo. Mě to tak nebaví, mě to tak do kundy nebaví. Dobrý, zase jsem si vy... Spičenec! Si najednou polí... BOOM! Najednou. Hra skončí. Kamo, co?! No ty prostě... Kamo, já s ním nebudu hrát do píči! Můžeš držet hubu, když chcípneš! Hlídej! Ty furt jen vymluváš, kámo. Ale tak to hlídáš, když já hlídám rampu, zabiju tam dva, aby během mi palác, protože ty hledáš píč. Ale piču, buchnul jsem se sluchátka, mám to do vaši, kurva. Jsem se rovnou nebal. Yeah. Michael Jordan. Thank you. Já tady bude ten fight ještě prohraju, kámo, proti jak výtras. Kámo, jim... Ne tak doči do píče! Olízni si nohu. Čenester, s kem? Máš permaban. Kámo, nechoď na internet, když nemáš mozek! Pardon, nechal jsem se u nás. Takhle? OK. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Píča! A 10, 9, 10, píča! Jo! Ta! Dobrý, 11 a půl, to bylo 11.